První vtip. Co si koupíš, když máš 5 kaček jako korun? Lízo, protože bude víza. Druhý. Tak, Pepíčku, víš, co se dělo při světové válce? Ne, nevím. Víš, co se stalo tady v restauraci? Ne, nevím. A víš, co zavinil válku? Ne, nevím. Tak si tohle doma zjistí. Jo? Pepíček se ptal doma maminky. Mami, víš, co se dělo při světové válce? Padaly bomby, Pepíčku. Mami, kdo zavinil válku? Hitler, Pepíčku. Děkuju. Tak. Jak se jmenuje tvůj otec? Hitler. Pepíčku, máš ty vůbec mozek? To ještě vědecky nebylo dokázáno. Babička a dědeček bydlí v 1000. se nastěhovali nově do toho paneláku, který má 1000 pater a oni zrovna bydlí v 1000. patře. Tak pojď, dědečku, a nemel. Počkej. Vyšli 500 pater a dědeček říká, dědečku, nekoukej a pojď. Vyšli 600 pater a dědeček zase, dědečku, nekoukej a pojď. Vyšli 1000 pater a dědeček říká, kufry jsme nechali dole. Takže doufám, jestli se vám tyhle vtipy líbily, dejte třeba like, komentář, odběr. Prosím. Hej, ty jsi mi zabil mámu. Ne!